Dobrý den, vážení diváci. Jak se to má se stavem naší vědy? Odpovídají vědecké tituly úrovni jejich nositelů? Vypovídají skutečně ony tituly o jejich vědomostech a schopnosti myslet? Touží naši vědci skutečně po poznání pravdy? Touží vůbec po poznávání? Jak je to s jejich svědomím, když lžou ohledně kůrovcové kalamity, uhlíkové stopy, výzkumu biologických zbraní, energetiky, významu současných obnovitelných zdrojů, příčin úbytku vody v krajině, kvality potravin, či nesnaží se oni nakonec pouze sloužit politice, která jim zajistí jejich osobní existenci? Navíc to, že se mohla stát ministryní pro vědu, výzkum a inovace nekvalifikovaná Helena Langšádlová a takzvaní vědci mlčí, nevěstí ani do budoucna nic dobrého. Ve studiu dnes sedí skutečný vědec mezinárodního věhlasu. Je jím vakcinolog, imunolog, farmakolog a nanotechnolog Jaroslav Turánek. Vážený profesore, jak je to vlastně s tím stavem té naší vědy, jak je to s těmi tituly? Vy jste člověk známý svým renesančním rozhledem, nahlížíte svět i společenskovědně, což je velmi důležité a je to velmi vzácné, ten komplexní pohled na svět. To znamená nejenom skrze svoji vlastní odbornost. Ty kdysi věhlasné tituly, jak se na ně nemáme dneska dívat, protože byly kdysi známkou nějaké vysoké kvality a dnes je postihla velká inflace. Máme si vesměs tedy vážit všech těch odborníků, nebo máme být velmi obezřetní ohledně užívání vědecko-pedagogických titulů?